Ahoj všichni, já vás moc vítám u dnešního nového videa a v dnešním videu vám ukážu věci, které v zimě musíš stihnout. Do poznámek jsem si vypsala 50 a plus věcí, které já v zimě ráda dělám. Myslím si, že je fajn to udělat a spoustu lidí na to třeba zapomíná, takže jsem se rozhodla udělat takovéhle video, kde vám shrnu nějaké tipy, kam třeba jít, co dělat v zimě, protože přece jenom v létě je mnohem víc aktivit a člověk prostě ví, co má v létě dělat, protože můžete dělat úplně cokoliv. Ale sepsala jsem si za mě ty nejlepší a nejhlavnější aktivity, které se v zimě dají dělat, jsou zábavné, jsou fajn a zvednu vám třeba náladu a tak. Takže pokud nevíte, co v zimě dělat, jste tady správně a my můžeme jít na video. Jako první věc na seznamu mám udělat si zimní nebo vánoční playlist. Písničky vám zvednou zaručeně náladu úplně nejvíc. Za mě jsou písničky fakt nejlepší na zvednutí nálady, nebo pokud jsem smutná, tak tu moji emoci podporuji tím, že si pouštím smutné písničky. Ale to my nechceme, my tady chceme jenom veselé a šťastné. Takže je fajn si pustit nějaké zimní písničky nebo vánoční písničky. Já ještě předtím, než jsem tady tohle video začala natáčet a malovala jsem se, tak jsem si právě pouštěla vánoční písničky na Spotify. Buď si můžete udělat svůj vlastní playlist se svýma oblíbenými písničkama, nebo na Spotify už jsou udělané nějaké playlisty dalšíma lidma, tak to můžete ten playlist sledovat a poslouchat. Buď když se třeba malujete, jedete do školy, ze školy, úplně kdykoliv. Tahle věc je moje oblíbená a to je jít na zimní fotoshoot. Udělat si zimní fotoshoot je skvělý, ať už je to se ségrou, nebo s mamkou, nebo prostě jenom s kamarádkama. Když je třeba sníh, tak je to nejlepší, protože prostě ten sníh k zimě patří, ale v Česku třeba zase tolik nesněží, takže je nejlepší prostě využít ten sníh, pokud ten sníh u vás je, tak prostě vyfotit triliardu fotek a postupně to celou zimu přidávat. Nesmím zapomenout na bruslení. Bruslení je skvělá aktivita v zimě. Udělat si zimní filmový večer, buď si můžete pouštět nějaké vánoční filmy, a nebo zimní filmy. Já celkově vánoční filmy mám strašně moc ráda. Nejradši mám ty animované, například Grinch nebo ten Polar Express se to jmenuje, tak to jsem měla jako malá strašně ráda. Takže to je super, můžete si to udělat buď sami, pokud prostě nemáte s kým, tak si jen tak sednout, udělat si něco dobrýho, pustit si vánoční filmy, a nebo můžete třeba s kámoškama si udělat nějaký takovýhle zimní neboli vánoční večer. Self-care night je úplně skvělá v zimě. V zimě mám fakt takovou náladu si dát vanu, protože my vanu máme v koupelně, ale třeba přes léto, já jsem ji nepoužila vůbec, jako naposledy jsem ji fakt použila v zimě a blíží se zima, takže konečně zase začnu používat. Dát si prostě nějakou masku, bombu do vany a prostě tak relaxovat. Je to fakt fajn si to prostě jenom za čas udělat a v zimě je to ještě takový, jako že to má takový vibe do toho. Takže si nakupte nějaké masky a hezky se postarejte o svoji pleť. Vánoční dekorace. Za prvé, budete mít krásný byt nebo dům nebo co, panelák nebo cokoliv, v čem bydlíte, bude to prostě nádherný. Za druhé, budete mít pak úplně vánoční náladu, protože prostě jak začnete třeba nastavovat světýlka nebo začnete dávat nějaké dekorace, tak hnedka takhle vám ta nálada naskočí. A za třetí, zabavíte se tím. To je prostě úplně skvělá aktivita, dekorace prostě. Mínusko je, že na to není tolik prostředků, protože ty vánoční dekorace jsou strašně drahý. A prostě mám tady peníze na to si tak koupit i ten zlatý stromeček. Ale ne, jako samozřejmě všechno je to drahý, ale vypadá to moc pěkně. Změnit si tapetu. Já se ráda měním tapety vždycky po obdobích, takže když je prostě léto, tak mám takovou nějakou barevnou, veselou, když je podzim, tak mám takovou spíš jako pochmurnější, v zimě mám zase takovou nějakou jako do bíla a prostě furt to měním ty tapety, nikdy nevím, co si mám dát za tapetu. Východ slunce. Já jsem vždycky chtěla na východ slunce, za mě východ slunce je lepší než ten západ, protože prostě je to takový jako začíná ten den a prostě je takový lepší. Já jsem teda na východu sice nikdy nebyla, ale málem už jsem jako byla, fakt jsem byla rozhodnutá, že půjdu na východ, měla jsem i budík všechno, ale nakonec jsem nevstala. Každopádně v zimě sluníčko vychází později, takže kdy jindy jít na východ než v zimě, protože nemusíte aspoň tak brzy vstávat. Jít s kámošema nakupovat vánoční dárky, můžete buď prostě jet do nějakého nejbližšího obchodního centra a
prostě jít si nakoupit dárky a poradit si třeba různé typy, co pro koho máte. Nebo můžete zajít někam dál, my jsme byli třeba ve Freeportu, kde ty ceny mají levnější a udělali jsme si zároveň takový jako pěkný den, ale nakonec jsem tam stejně nic nekoupila, no. Turistika, můžete jít někam na výlet, sice je celkem zima, ale musíte se pořádně oblíct a udělat si nějaký pěkný výlet. Tak dále tu mám koukat na pohádky, sepsat si věci, které si přejete na Vánoce. Já tento rok si přeju parfém jenom a řasenku teda, ale já prostě jako už fakt nevím, co si přeju. Každým rokem si toho přeju míň a míň, protože když něco potřebuju, tak si to prostě koupím, protože to potřebuju v tu danou chvíli. Ale moc nevím co, takže si udělat nějaký čas a sepsat si třeba dárky. Hlavně tím ulehčíte práci rodičům, že nemusí pro vás vymýšlet prostě, co vám dají, ale rovnou řeknete, co chcete, vy z toho budete mít radost a rodiče nemusí nic vymýšlet. Horká čokoláda a stolní hry. Je hezký si prostě fakt někdy strávit den nejenom s kamarádama, ale i s rodičema. Takže si udělat horkou čokoládu, trávit ten čas spolu. Protřít si šatník, vyhoď věci, které už prostě jsou zničené, nepoužíváš je, nebo pokud nějaké věci, které už nepoužíváš, jsou třeba v dobrém stavu, tak je můžeš prodat a protřídit si hezky ten šatník. Já to musím udělat taky, já to dělám třeba každý měsíc nebo každý 3 měsíce možná a pokaždé tam vždycky najdu něco, co fakt nepoužívám, vyhodím to a nebo to prodám. Běž na nechty, udělej si nějakou pěknou zimní manikuru. Pokud nemáte třeba nápady na nechty, tak se podívejte na můj Instagram, já tam mám výběr s nechtama, mám tam i nechty, které jsem měla v zimě minulý rok i které mám teďka tento rok. Pokaždé, když jdu na nechty, což je jednou měsíčně nebo jednou tak za 3 týdny, tak to dávám do toho výběru, takže pokud opravdu nevíte, nemáte nápady, tak se podívejte na můj výběr na Instagramu a tam můžete nachytat nějakou inspiraci. Pak tu mám napsaný wellness, je to super odreagování, já myslím, je to ještě takový lepší, nebo nemusíte být ani wellness, třeba nějaký akvapark nebo nějaké koupaliště. Yoga. Zkuste nějaké nové dovednosti, ne se furt držet toho, co už umíte nebo co už děláte, ale prostě furt zkoušet nějaké nové věci a můžete přijít na nějaký nový koníček, který vás bude bavit. Příkladem je třeba yoga, můžete si buď vyhledat nějaké videa na YouTube a sami si prostě zkusit jogu doma, anebo zajít na nějakou hodinu jogy. Štípne nějaký komár, já nevím prostě, ale v pokoji mám furt nějaké komáry. Lyžování, sáňkování, to je taková klasika v zimě. Napište si dopis. Zkuste si sepsat nějaké věci, které vám vadí, nebo byste chtěli změnit, chtěli byste dělat jinak. Založte si ho a přesně za rok v zimě se otevřete a zkuste se podívat, jestli za ten rok se to opravdu změnilo, jestli jste s tím něco dělali a jestli ty věci, které jste si tam sepsali, se opravdu změnily. Čtení knih. Já se třeba strašně dlouho odhodlávám číst nějakou knížku, ale pokud si fakt už vyberu nějakou zajímavou knížku a začtu se do ní, tak ji čtu furt. Já jsem měla jednu knížku, která měla nějak 350 stran, já jsem přečetla, prosím vás, za 3 dny. Já, za 3 dny knížku, ale protože byla velmi zajímavá, tak prostě mě zajímalo, jak to skončí a tak. Zároveň, když jsme u těch knížek, tak můžete využít ještě můj slevový kód na knihy Dobrovský Amy 10, minimální částka je 500 korun a trvá to do 31.12. Takže pokud chcete si koupit nějakou zajímavou knížku, tak můžete využít tuhle slevu. Najděte si nový koníček. Buď to může být ta yoga, anebo například malování, můžete si naučit na nějaký nový nástroj. Postavte si super sněhuláka. Pamatujte si, nikdy nejste staří na to dělat buď sněhuláky nebo andělíčky ve sněhu a čím jste starší, tím lepší ten sněhulák bude. Takže postavte si sněhuláka, je to super. Bowling. Já už se ani nepamatuju, kde jsem byla na bowlingu. Procházka na rozhlednu. Rozhledny jsou obzvláště v zimě, když je sníh, tak jsou moc pěkné, je to takové kouzelné a prostě připadáte se jak v pohádce. Je hezké vychytat, kdy zrovna ten sníh tam opravdu je, protože ty rozhledny jsou pak s tím sněhem fakt jako, když se podíváte, prostě rozhlídnete se a všude sníh, všechno je bílý, tak to je fakt tak v pohádce, je to pěkný. Udělá se jako hezký den, nějaký hezký fotky. Vánoční tradice. Nemusí to být takový ty klasický tradice jako rozkrajování jablek nebo házení botou a tak, ale my jsme třeba měli tradici, že jsme chodívali tady k nám na vesnici na zpívání, protože vždycky 24. prosince tady bylo takové zpívání a to byla prostě naše tradice. Můžete si vymyslet nějaké vaše svoje tradice, nebo třeba, že vždycky po obědě jdete prostě na procházku a je to vaše vánoční tradice a takhle to vždycky máte. Nemusí to být takovéhle klasické, ale stačí si nějakou vymyslet. Otužování.
Otužování je nejlepší v zimě. Vy víte, že už jsem se snažila otužovat, ale moc mi to nevyšlo. Každopádně tuhle zimu to můžu zas zkusit, ale nevím, jak teda pochodím. Každopádně to otužování v té zimě můžete začít třeba ve sprše a pak v nějakých třeba ledových rybnících nebo tak. A v zimě se otužuje lépe než v létě, takže pokud se chcete začít otužovat, tohle je ten nejlepší čas. Perníková chaloupka. Perníkovou chaloupku si můžete udělat i trošku zábavnější, třeba si pozvat nějaké kamarády a zkusit soutěžit, kdo bude mít lepší chaloupku, pak se dá třeba na Instagram anketu a zeptat se vašich dalších kamarádů, kdo ji má lepší. A nebo to můžete udělat klasicky, postavit si prostě perníkovou chaloupku jako dekoraci, pak ji sníst. Balení dárků. Balení dárků nemusí být jenom nudná část těch Vánoc, protože spoustu lidí prostě nesnáší balení dárků. Ale já jsem vždycky byla takový jako kreativní typ člověka, já jsem furt něco jako vymýšlela, vyráběla tak. Takže já nevím, jak to bude dělat tento rok, nevím, jestli na to vůbec bude teďka čas, ale vím, že to balení těch dárků pro mě mělo vlastně větší význam než ten samotný dárek, takže já jsem vždycky si vyhledávala videa, jak kreativně zabalit dárek. Vlastně i minulý rok jsem to dělala tak trochu kreativněji, pokud vás zajímá, podívejte se na vlog ze Štědrého dne v roce 2021, tak tam jsem to vlastně taky ukazovala, protože já zásadně balím dárky až jako 24. Udělat si vzpomínkové video. Je to podle mě strašně dojemný, prostě vytáhnout z toho roku nějaké fotky nebo videa, hezké momenty, které jste zažili a všechno si to splácat do třeba 3minutového videa a pak si to pouštět jako vzpomínku na ten celý rok. Je to strašně dojemný a krásný. Zajděte si na brunch. Pokud nevíte, co je brunch, tak je to vlastně taková pozdní snídaně a když máte buď na 10. ve škole, tak vemte prostě mamku, ségru nebo nějakou kámošku a zajděte si na takovouhle pozdní snídaně do restaurace nebo třeba o víkendu, to je lepší, já třeba na 10. jako ve škole vůbec nemám, takže můžu využívat i dny víkendy, ale je to opravdu hezké nastartování dne, já vím, že my jsme na podzim jsme byli s mamkou a se ségrou na brunchi a fakt ten den to tak krásně nastartovalo, máte mnohem lepší náladu. Zkuste běžkování, pokud jste nikdy neběžkovali jako já jsem teda běžkovala minulý rok na lyžáku a jako moc mi to nešlo, ale třeba vám to půjde líp než mě, začne vás to bavit. A kdy jindy to zkusit než v zimě, že jo? Protože v létě asi běžkování už úplně neskusíte. Navštivte divadlo. Já třeba nejsem úplně kulturní typ, že bych každý měsíc chodila do divadla, to jako úplně ne. Ale nedávno jsme byli s holkama v divadle a bylo to takové jako hezký, je to prostě něco jiného, než když sedíte na gauči a díváte se na nějaký film. Hezky se oblečete, sednete se tam do toho krásného divadla a máte z toho pěkný zážitek. Snowtubing, pokud nevíte, co to je, tak jsou to takové kruhy, do kterých nasednete a jedete po dráze, která je z ledu. Většinou to bývá u sjezdovek, takže pokud vás už pak nebaví lyžovat nebo prostě být na snowboardu sáňkovat, protože je to furt to samý dokola, tak je to takový trošku oživení a hlavně pokud se to fakt neskoušeli, zkuste, je to super. Vyrobte si adventní svíce. Pokud se ho koupíte, ano, je to pěkný, ale když se ho vyrobíte, tak prostě je z toho takový, že máte z toho radost, jste na sebe pyšní, že jste to udělali sami a hlavně tím zabijete čas. Pokud teda jako máte hodně času a nudíte se, já třeba teďka spíš nestíhám. Vánoční trhy. Já miluju tu atmosféru vánočních trhů, nejradši bych tam chodila každý den v prosinci. Fakt mě to baví, i když je tam prostě strašně moc lidí, já to mám hrozně ráda, dát si prostě nějaký punč nebo svařák, takový ty spirálový bramburky, ty jsou strašně dobrý, nebo churros jsme si tam dávali, když jsme tam byli teďka na vánočních trzích, takže miluju vánoční trhy. Jít do kostela. Nemusíte být věřící, já třeba taky nejsem věřící a my jsme dřív jako malí, já teďka teda už jako nechodím, ale dřív, když jsme byli malí, tak jsme měli právě takovou tradici, že jsme byli 4 rodiny a byla to taková jako cesta do kostela, bylo to obzvláštněný různýma jako aktivitama, byly tam různé úkoly pro děti, takže to bylo strašně hezké a byla to taková naše vánoční tradice, že jsme chodívali všichni s kamarádama, s rodičema a na konci toho kostela na nás čekaly nějaké perníčky, byli jsme chvíli v tom kostele a bylo to fakt takový jako tematicky strašně hezký, atmosféra byla fajn a jak říkám, nemusíte být věřící, já taky nejsem. Jmelí. Vyvěste si jmelí, dejte si pusu s někým, koho máte rádi a pokud nikoho nemáte, ale někdo se vám líbí, tak tím nestrácejte čas, prostě mu to řekněte. Třeba zjistíte, že to je vzájemný a pokud zjistíte, že to vzájemný není, tak aspoň víte, že s tím člověkem nemá cenu ztrácet čas. Protože pokud on vám nevěnuje ten stejný čas jako vy mu, tak se na to opravdu vykašlete a ten čas věnujte někomu jinému. A nejlepší je ten čas věnovat sami sobě a
prostě dělat věci, co baví vás a nestrácet čas tady s nějakým Pepou. No a jako poslední 50. tip je předsevzetí. Já předsevzetí jsem dřív hodně jako nedělala, protože mi to přišlo zbytečný, ale když si dáte nějaké menší cíle, které jsou opravdu dosažitelné, jo, je prostě blbost si v 17 letech dát, budu prostě bohatá a budu mít vilu. Jo, to prostě není dosažitelný cíl a budete pak jedně zklamaní, že prostě jste ho jako nedosáhli. Takže je spíš hezký si udělat nějaký předsevzetí, u kterého víte, že třeba bude mít cenu a budete hlavně chtít ho splnit. Jo, takže třeba pokud chcete víc číst, tak si fakt dám předsevzetí třeba za ten rok přečíst, já nevím, 7 knížek. Jo, a pak si, někam si to zapsat a pak se podívat za ten rok v zimě, jestli jste to opravdu splnili, jestli to přece zatím mělo cenu, nebo byste na tím měli trošku víc zapracovat. Pečení cukroví, muffinku, sušenek, úplně čehokoliv. My s kámoškama jsme se právě domlouvali, že si uděláme takovou jako vánoční chatu a napekli bychom nějaké třeba sušenky, muffinky. Takže by to mohlo být fajn. Jít s kamošema na kavčo nebo na nějakou horkou čokoládu, sednout si prostě do kavárničky, zrelaxovat, můžete se u toho učit nebo si můžete prostě jenom povídat. Zároveň uděláte nějakou tu práci, kterou máte, třeba nějaké, já nevím, domácí úkoly, jestli máte, potřebujete si udělat nebo si prostě jenom potřebujete učit, tak to všechno uděláte v té kavárně. Samozřejmě nenaučíte se tam tolik, jak kdybyste na to se soustředili jenom jako sami a prostě sami se to učili, protože v té kavárně je hluk a je to prostě takový, já jsem se tam taky snažila učit. Moc učit v kavárně se jako nejde, nevím, jak to ostatní dávají, ale je to spíš takový jako, že si prostě odpočinete, máte dojem, že jste jako něco udělali a zároveň to bylo fajn to učení, takže to je taky dobrý tip. Naplánovat vánoční party. Kdo by nechtěl na vánoční party, pokud budete plánovat nějakou vánoční party, můžete mě pozvat, já tam dojdu. Ale ne, jako vánoční party jsou strašně skvělý, protože je tam takový prostě jako vibe. V Americe samozřejmě tam jako slaví úplně jinak ty Vánoce, takže tam jako když já sleduju třeba influencerky nebo youtuberky z Ameriky, tak ty mají vždycky úplně ty jako vánoční party úplně skvělý a buď to pořádají třeba oni, a nebo to pořádá jenom nějaký klub a jsou prostě v klubu a fakt tam jako hrajou ty vánoční písničky, což tady v Česku se asi úplně stát nemůže. Samozřejmě jsou tady nějaký vánoční jako party, dejme tomu, nebo akce, ale tak jako nic moc. Takže nejlepší je podle mě si to zorganizovat sami, prostě pozvat si lidi, který máte rádi, se kterými se bavíte a domluvit se a udělat si takovou nějakou vánoční akcičku. Svařák, buď můžete jít na vánoční trhy, anebo pokud třeba už vánoční trhy skončí, protože tohle jakoby mají být typy v zimě, nejenom úplně na Vánoce, tak my třeba se ségrou děláme si domácí vánoční svařák, děláme to i po Vánocích, prostě celou zimu. Já jsem vám dávala recept už minulý rok ve Vlogmasech a pokud jste to neviděli nebo jste to propásli, tak ve Vlogmasu nějakém v tomhle roce 2022, tak asi ještě dělat nějaký recept na svařák, nebo takový, to není svařák, spíš punč, tak dělat budu. Takže sledujte moje vlogmasy a když tak se můžete podívat na recept a doma si udělat punč. Navštivte muzeum. Já třeba moc nejsem člověk, který vyšel jako dobrovolně do muzea, ale když jsem třeba minulý rok v zimě do muzea musela jít, protože jsme to měli jako úkol do výtvarky a šli jsme s holkama, tak to bylo fakt fajn. Udělali jsme tam nějaké fotky, já jsem to právě točila do vlogmasu. Bylo to fakt hezké se podívat, samozřejmě musíte vychytat nějaké třeba téma, které vás baví, my jsme byli na tématu, myslím nějak minulost nebo tak. Oni někdy ty muzea mají i téma, takže je hezké se tam podívat. V Praze mají moc krásné muzea. Takže to doporučuji. Jít cvičit. Na cvičení není tak velká motivace jak v létě, nebo aspoň já jsem taková jako demotivovaná na cvičení, ale pokud začnete cvičit v zimě, tak v létě zase budete mít hezký tělo vypracovaný a prostě všichni si řeknou jako wow, protože teďka se nosí jenom bundy, kabáty, jo, a takhle, dlouhý kalhoty, ale můžete právě na svém tělu pracovat. Zimní procházka. Nemusíte na to mít kamarády, prostě je fajn fakt si dát sluchátka a jít sami na procházku. Já vím, že já jsem třeba sama strašně nerada chodívala, protože já jsem prostě nedokázala být sama se sebou a užívat si to sama se sebou, vždycky jsem na to potřebovala lidi, ale pak jsem zjistila, že vlastně jako na tu procházku a na to trávení času vy nepotřebujete lidi, vy můžete trávit čas sami se sebou,
jediný, komu 100% můžete věřit, tak jste vy sami. A je to prostě fakt dobré jako odreagování. Takže když se dáte sluchátka, zapnete si třeba ten zimní nebo vánoční playlist a uděláte si takovou zimní procházku. Nemusí to být jako, že nachodíte 15 km, ale prostě nějakou třeba menší procházku. Přespávačka. Přespávačka si myslím, že je taky fajn aktivita. Na to už teda ty kamarády potřebujete, ale nemusí to být nějaká velká, prostě stačí pozvat si nějakou jednu kamarádku, se kterou se třeba nejvíc bavíte, nebo třeba kamaráda, jo, nevím. Pozvat si ho a udělat si takovou hezkou přespávačku. No. Mikuláš. Nevím, kdy tohle video budu vydávat, ale možná už po Mikuláši bude, tak třeba pokud se na to díváte další rok, tak to můžete využít další rok. Ale jako fajn aktivita jít za Mikuláš. Já jsem byla, myslím, 2 roky, nebo jeden, myslím, že jenom jednou jsem, ne, možná 2krát, nevím teďka, ale za Mikuláši už jsem byla, nebo já ne, já jsem byla za Anděla, ale s dětskama jsme byli za Mikuláše chodit a bylo to dobrý, vyděláte si nějaké peníze, je to zábava, aspoň zabijete prostě čas. Ten večer. Natočte si nějaké vánoční TikToky nebo videa. Já třeba mám strašně ráda vánoční TikToky. Já mám teďka For You page plnou už jenom jako Vánoc a vždycky scrolluju na TikToku a ukazuje se mi tam, že jo, Vánoce prostě za 20 dní, Vánoce za nevím, 15 dní a furt jako nějaké odpočty. Další tip je tabulka vizí, se tomu říká, a spočívá to v tom, že buď to můžete si nakreslit, že si prostě vzít třeba papír A4 a kreslit si tam věci, které chcete stihnout za rok 2023, nebo naopak, které věci třeba se vám za ten rok 2022 líbily a zrekapitulovat si celý ten rok. Takže buď to můžete takhle namalovat, nebo pokud třeba nemáte rádi malování, nebaví vás to, nebo vám to nejde, tak to můžete udělat přes počítač, nebo stačí vám k tomu prostě jenom mobil. Stáhnete si na Pinterestu nějaké fotky, nebo můžete použít vaše fotky z galerie a buď si právě udělat takovou tabulku vize, co chcete v roce 2023 stihnout, nebo naopak si udělat takovou tabulku, co jste všechno za ten rok 2022 stihli, co se vám líbilo a tak. Takže to si myslím, že je fajn si tak ten celý rok jako zrekapitulovat.